přišel a ukázalo by se, kde je pravda. Na začátek já se musím s něčím malým svěřit. Přestože dělám nějakou dobu, těch více než 20 let v oboru, který předpokládá, že budu muset mluvit k takovému počtu lidí a podobných záležitostí mám za sebou stovky a stovky, tak přesto přeze všechno, tady někde, nevím, jestli to máte v takovýchto příležitostech nebo u takovýchto příležitostí podobně, mám takový ty butterflies, nebo jmenuje se to v češtině motýlci. A je to proto, že se někde tady vzadu probouzí něco, co jsme zdědili po našich prapředcích, což je takový ten level strachu nebo stresu. A je to to, co si neseme ty dlouhý roky. A přestože si dovedu představit tím modernějším mozkem, tím neokortexem, že mě nechcete ublížit, že mě nechcete sežrat, tak si nemůžu pomoct. Prostě ten pocit, který v tom žaludku zažívám, je do jisté míry neodbouratelný. Proč to říkám? Říkám to proto, že možná mě na konci prominete některé rétorické chybičky, kterých bych se mohl dopustit. Ale říkám vám to především proto, že podstatou toho, co vám za těchto 15 minut budu chtít sdělit, je to, že my přemýšlíme dvěma systémy. Jedním systémem, který je založený na emocích, který je založený na automatizovaném zpracování vjemů, který jdou do našeho mozku. A ten druhý, kterému se říká někdy reflektivní, někdy ho známe pod tím racionálním myšlením. A v podstatě to, co se děje mezi našima dvěma ušima, to znamená v mozku, je neustálé hádání těchto dvou základních principů. Proto jsem svoji prezentaci nazval Mind to Mind. A jak to vlastně souvisí s tématem toho dnešního TEDu, to znamená, co chceš, můžeš. Já říkám ano, ale. Já bych si chtěl zahrát trošku na takového toho advokáta diaboli, což je taková postava toho čertíka, který říká, ano, myslíte si to správně, to, že můžete dokázat vše, co si zamanete, je určitě správná varianta, ale měli byste myslet na některé věci, nebo na překážky, které vám váš vlastní mozek na té cestě může připravit. Když se podíváte do běžného českého zahraničního knihkupectví, najdete tam stohy knížek, kterým se tak hezky česky říká self-helpy. Jsou to knížky, které jsou plný rad, jakým způsobem uspět, když půjdete krokem A, pak B, pak C, pak D, nečekává nic jiného, než že se z vás stane příští Steve Jobs. Já vám chci ukázat, že ta první varianta nemusí být úplně ta nejúspěšnější, nebo nemusí být úplně ta nejsprávnější. Že vy vlastně můžete dělat, co chcete. Jedna věc, kterou ale byste neměli podcenit,
je uvědomit si, že váš mozek vám na té cestě může připravit spoustu mamutích pastí. A já bych vás chtěl upozornit na to, že když se budete zabývat těmi pastmi, potom ta vaše vlastní cesta je neomezená ve smyslu, vyhneme-li se pastím, pak ten náš způsob, jak toho cíle dosáhneme, je v podstatě libovolný. Jinými slovy, je to takzvaná via negativa. Je to moudrost starých křesťanských mystiků, kteří místo toho, aby říkali, co je Bůh, ukazovali, co Bůh není, a tím dávali těm praktikantům daného mystéria najít si svoji vlastní cestu. Jinými slovy, vyhněte se pastem, ale jinak si můžete vlastně k tomu úspěchu dělat, co chcete. Proč to tak je? My jsme po téměř 300 let a možná ještě dál v zajetí takové utkvělé představy, že jsme racionální bytosti. René Descartes je možná takový ten první největší představitel tohodle myšlenkového proudu a myslím si, že jak tu jsme, tak 90% lidí si bude pravděpodobně myslet, že to tak je, že jsme racionální bytosti. Že emoce je něco, co sice máme, ale co zapojujeme jenom občas a je to tak trochu luxus. Bohužel, nebo bohu dík, současná neurověda díky například těm moderním neurozobrazovacím metodám říká, bohužel nemyslíme si to správně. Člověk není tvor racionální. Člověk je na druhou stranu není ani tvor čistě emocionální. Člověk, aby se dalo charakterizovat podle pánů, respektive Lowensteina a jeho kolegy, že člověk je tvor emocionálně racionální. Evoluční psycholog Jonathan Haidt používá dokonce takovou ještě zjednodušenější variantu metafory, která třeba mně je velmi blízká. A on říká, že emoce jsou slon. A ratio, to znamená to naše racionální myšlení, je vlastně ten jezdec, který slona někdy přesvědčí, že má jít určitým směrem, ale někdy taky ne. A tahle metafora toho, že my jsme my jsme tvorové, kteří v podstatě mezi ušima mají něco, co je složeno z velkých emocí a relativně malého rácia, je ta základní myšlenka, kterou bych vám dnes chtěl dokázat. Já mám strašně rád Caravaggia, proto jsem pro úvod těch 3 vybraných důkazů vybral svatého Tomáše, nebo nevěřícího Tomáše, který nám hezky uvodí tu část, kdy pro ty, kteří tomu ještě stále nevěříte, to znamená, že jsme racionálně, emocionálně bytosti, chci přednést 3 takové velmi, velmi jednoduché důkazy. Otázka. Který si myslíte z těch stolů, že je delší? Kdo je pro levou stranu? Kdo je pro pravo? Tak to zkusíme, jo? Pomalu otáčíme. Přísahám, že jsem s tím nemanipuloval. Ups, on je to stejný.
Co je na tom ještě zajímavější, když to vrátíme zpátky, tak vám se vrátí ten pocit toho začátku. Já to furt vidím tak, že to leví je delší. To je jeden ze základních a strašně jednoduchých důkazů toho, co se odehrává v naší hlavě. To znamená, přestože nás racionální důkaz přesvědčil o tom, že tyhle dva stoly jsou naprosto stejný délkově, tak máme prostě takové, no ale teď to vidíš, ne? Teď to vidíš, že ten jeden je delší než ten druhý. Další důkaz. Jmenuje se poznávací reflexivní test. A jestli jste ve škole dávali v matematice pozor, tak je to přesně ten typ slovního úkolu. Uděláme to tak, že já to rychle přečtu a pak si budeme rychle odpovídat. Takže tenisová raketa a míček stojí 1100 korun. Tenisová raketa je o 1000 korun dražší než míček. Kolik stojí míček? Kdo je pro 100? Rychle. Kdo je pro 50? Dobře. O vás by se dalo říct, že používáte tu racionální část vašeho mozku daleko lépe. Nicméně já vás uklidním, že většina lidí na tenhle test odpovídá, že míček stojí 100 korun. Je to protože za nás odpovídá ta emocionální část. Přece nám to dává nějakým způsobem smysl. Třetí varianta nějakého důkazu je, který z nich, těch prostředních terčíků, je větší. Kdo je pro stranu levou? Aha, vy už jste poučený, co? Kdo pro pravou? Už to vidíte. Když tam dáme ty přímečky, tak zjistíme, že jsou opět stejný. Ale zase, když se vrátíme o jeden ten krok zpátky, no ono nám to přece nedá. A přestože si můžeme o těchto jednoduchých důkazech myslet své, tak kognitivní věda a obecně neurovědy začínají snášet stále více a více důkazů toho, že skutečně jako lidé jsme emocionálně racionální bytosti, kde, já to zopakuju, protože to je pro mě důležitý, že ta emoce je velký slon a ratio je relativně malý jezdec. Daniel Kahneman, který mimochodem za tenhle typ výzkumu dostal Nobelovu cenu, pikantní na tom je to, že Nobelovu cenu dostal za ekonomii, přestože je to psycholog, vlastně říká, že to, jakým způsobem myslíme, jakým způsobem docházíme k nějakým rozhodnutím, je v podstatě ono hádání mezi tím automatickým a reflektivním systémem. Automatický je neovládaný, asociativní, rychlý, nevědomý, opírající se o zkušenost, reflektivní je ovládaný, deduktivní, pomalý, vědomý a opírající se o pravidla. Kdybychom chtěli být ještě metaforičtější, je to prostě tak, že v nás jsou dvě osobnosti. Jeden je ten velký Homer Simpson, který je zmítaný těma emocema, a malej Mr. Spock, který se tomu snaží nějakým způsobem čelit, ale zpravidla se mu to nedaří. Výsledkem je, že v mnoha případech Homer přetlačí mistra Spocka. Proč? Principiálně je to proto, že my během dne, když si vezmeme den jako nějakou jednotku, uděláme strašnou spoustu rozhodnutí. Jestli jsou to stovky, tak jsou to stovky, jestli jsou to tisíce, tak jsou to tisíce, ale v podstatě je jich velké množství. A každý ten plně
vědomý, racionální výběr je pro nás, respektive pro náš mozek, velmi energeticky náročný. A proto si náš mozek vyvinul strategii, které Kahneman říká mentální zkratky, nebo taky se tomu někdy říká heuristiky, což jsou takové jako přibližný pravidla. A přesně to je to, když jsme na ten úkol o míčku a pálce, respektive o míčku a raketě odpovídali 100. Nám to nějak jako dává smysl. Nešli jsme do toho 100% se nad tím zamyslet, ale prostě jsme to tak jsme to odvodili. A v podstatě ty mentální zkratky je způsob, který si náš mozek vyvinul proto, aby se dokázal rozhodovat a zároveň, aby optimalizoval tu energetickou náročnost, protože provoz toho, co máme mezi ušima, je pro naše tělo skutečně velmi energeticky náročná záležitost. To znamená, že rychle znamenalo pro naše přežití dobré. A dlužno podotknout, že náš prapředek se nějak dramaticky nezamýšlel, jestli když šustne tráva, tak jestli tam je nebo není ten šavlozubej tygr. Pro něho bylo daleko důležitější přežít, to znamená, že chyba se tolerovala, protože kdyby nereagoval na ten šustot, no tak by byl prostě sežranej. Nicméně pro aparát lovců mamutů je optimální, plně racionální výběr například automobilu příliš složitý úkol. Snažili jste se někdy vybrat si nějakou relativně složitější věc striktně racionálně? Pokud ano, tak klobouk dolů. Většina spotřebitelů to naštěstí pro naši profesi nedělá. Protože mentální zkratky, kromě té energetické výhody, nám ještě dovolují věc, která se jmenuje redukce komplexity. Pro nás je ten svět okolo velmi, velmi složitý a proto ta mentální zkratka nám dovoluje ho skrze ní chápat. Já tady úplně nevidím, kolik mám času. 3 minuty, super. To znamená, kdyby teď a tady skončila to, co jsem vám říkal, tak bych to asi uzavřel tím, že čím víc víme o tom, jak se náš mozek plete, tím víc s tím dokážeme něco dělat. Ale vzhledem k tomu, že mám tam ještě spoustu slajdíků, kterýma jsem vám chtěl ukázat, že to studium těch mentálních zkratek, nebo někdy se tomu říká myšlenkové chyby, je velmi složité a velmi extenzivní. Ukážu vám jenom pár velmi jednoduchý výběr. Heuristika dostupnosti. Ta třeba říká, že když má někdo v ruce kladivo, každý problém je pro něho hřebík. Respektive to znamená, že v podstatě my to, čím vládneme, chceme ovládat ten problém nebo řešit ten problém. Velmi dobře si to uvědomujeme nejenom my, kteří pracují v reklamní agentuře, ale například žurnalisté. Protože ve chvíli, kdy spadne letadlo a ty noviny nebo televize to správně tuhle událost nasvítí, potom my jako lidé, kteří se na to koukáme, máme neodbytný pocit, že létání letadlem je strašně nebezpečná věc. Přičemž si neuvědomujeme, že ze statistického pohledu je to přesně obráceně. Heuristika kotvení. Myslím, že to říkal John Lennon, dejte mi pevný bod a já pohnu světem. My prostě potřebujeme strukturu. My neumíme přemýšlet v absolutních číslech, my potřebujeme souvztažnost. Už jsme to viděli
velmi jednoduše vás přesvědčím o tom, že ta levá strana, ten levý terčík je větší, jenom proto, že to dám do souvztažnosti. My v reklamě to velmi zhusta používáme. Heuristika reprezentativnosti. Mám tady ještě jeden takovej velmi jednoduchý testík. Linda je 31letá, svobodná, otevřená a velmi chytrá, má absolutorium z filozofie, je studentka, byla velmi angažovaná v boji proti diskriminaci a tak dále, proti jadernému zbrojení. Co je pravděpodobnější? Jednička? Kdo je pro jedničku? Dvojka? Správně je samozřejmě jednička. Proč? Protože je pravděpodobně daleko víc bankovních úřednic, než bankovních úřednic s nějakou charakteristikou. Rámování. Zase reklama, marketing, žurnalisté. Je strašný rozdíl mezi tím, co řeknete o flašce, kde je půlka vody. Jestli je poloplná nebo poloprázdná. To, co dělá informace, že flaška je poloprázdná, je naprosto odlišné, co můžete dostat z informace, že flaška je poloplná. Jestli si vybavujete zpátky ten automatický, nebo charakteristiky automatického systému, tak v podstatě je to o tom, že se ty asociace každého toho výroku rozjedou úplně jiným směrem. To znamená, že rámování je jeden z nesmírně důležitých způsobů, jak my ovlivňujeme spotřebitele. Těch věcí je skutečně velká spousta, ale já se dostávám v podstatě nakonec s tím, že a budu komentovat zároveň ten začátek. Je spousta knížek, které vám řeknou, kudy vede ta správná cesta. Ale naštěstí pro nás všechny každá cesta může být individuální a může být úspěšná ve chvíli, kdy si uvědomíme pasti, do kterých na té cestě potenciálně můžeme spadnout. To znamená, nic není nemožné, ale pozor na náš mozek. Děkuju.